Jak se jmenujete? No, Hana Rikastová a jmenovala v tom se za Svobodna Rajchová. A byla jsem, chodila jsem do gymnázie a potkala mě paní profesorka Kesslerová, která prostě nás učila matematiku a říká, Rajchová, nebyla jste náhodou příbuzná ředitele gymnázia v Londýnské ulici doktora Rajse, který napsal Rajstauerovu fyziku, pan Kobe dědeček. Velkou čest mu neděláte. No. No, já jsem prostě žila v takový blbý době, v té okupaci, kdy chátu zavřeli, jelikož a protože přišel na to, že když se přejdou Katry, tak z Polska přes Polsko k Gdaňsk, Gdyně a Sopoty, ty přístavy, že tam ještě odkud můžou Židi utéct do Ameriky. No a ona ho milovala jedna strašně milá paní, s kterou samozřejmě něco měl. A ona myslela, že si ji veme. A on si ji nevzal. No a ona ho udala, takže táta byl za okupace zavřený. No a vrátil k nám. To jsem tady právě někde na to fotografii, že spíš kolenu. Vážil 40 kilo, měřil 1,80 m. No. A když ho pustili, na cestě, když byl prostě převážený do Německa, tak prostě vystoupil, pustili ho z vagónu a Němci přijdu. No a on jel do prvního českého města a šel k jednomu advokátkovi, že je taky advokát, a k němu dal 100 korun. A víte, co otec udělal? Nešel si koupit Rádoše v Holiči. Zráka divokově. Jak jste poznali s vaší maminkou? No, moje mamička prostě byla velmi hysterická. To byla hysterka prostě non plus ultra. To se nedá vůbec vyprávit. Když se rozváděli, tak nám dělala sebevraždy a takový. Žádná legrace to nedělá. Ale zajímavé je, že jsem modrovoká a Židi měli do gymnázia. A měli jsme třídní paní profesorku Moučovou. A ta zapomněla, že má modrý oči, Rajsová, vy se tady ještě. No. Hrozně mělo, že jsem měla kamarádku Aničku Štajnovou. A byla musela nosit hvězdu. Tak když jsem pro ní přišel, že jsme přepůjdem na procházku, tak šla ke mně kakle stulena, aby to nebylo vidět. Pak se přepůjla na jednu a šla pár myslím. No taky tam zůstala. No to muselo být hrozný. No. Muselo to být hrozný. V jakém roce jste se narodila? V jakém roce jste se narodila? 1923, 15. dubna. A to se všechno, říkalo se tomu kvartál, elektrika, plyn, činže, se platili kvartálně. Takže jak jsem se narodila 15. dubna, a když jsem byla protivná rodičům, tam mu otec říkal, jsi protivná jak kvartál. A mám o 7 let a nějaký měsíc mladší sestru, která se narodila, když mě bylo 7 let.
A v tu dálu jsem přestala být jedináči a byla jsem to dítě, který překáží a všechno. Kdy dočeká mi prostě uspat Dášenku v kočárku. Mě bylo 7 let. A přišel jsem na to, když se ten kočárek také chytne a odráží se. Takže prostě je to něco jako koloběžka. Jenže jsem Dášenku vykoupil, oba strašně jedna. Protože já hodně cvičila, stála jsem na hlavě často, protože to byly takový moje cviky ohromný. No teď už cvičím málo. Ale myslím, že k tomu, aby člověk se dožil dlouhého věku, je nejdůležitější chodit každý den na velkou silnu. No, i kdybych to si musel dát, a dávám si kliští, když prostě bych měla trochu víc komu zácpě, aby zůstal konečník neporušený. Protože hemeroidy jsou ztráta čtvrtky života. Takže, jo, a jak byla okupace a neměli jsme co jíst, tak jsem ztratila menstruaci. No a Rubeška, gynekolog, tátu spolužák, říkal, že jako nebudu mít děcka. A když jsem přišel k tím, že jsem po třetí v jiném stavu, kdo by to do tebe řekl, že jsi rozená bohyně plodnosti. A po válce tatínek se teda vrátil za váma? Prosím? Po válce tatínek se teda vrátil, jo? Ano, vrátil se. Vážil 40 kilo, tady někde mám fotografii. Vrátil se, no. Ale strejda oka, jeho brácha, který byl lékař a byl primářem proti tuberkulózního sanatoria v Šumperku, tak prostě spichovám klukům, kteří měli jít do říše, jim jel pneumokorax na zdravých plících. Jo? To je stažení hrudníku, aby se ta tubera nemohla rozvat. No a taky si namluvil ku paní, co tatíčka udala, a toho udala taky, a koho dali rovnou do Terezína, v Terezíně umřel 2 dny před osvobozením na tyfus, protože byl šílený kuřák a dostal někdo tam se zmocnil cigarety a dávali to z ruky do ruky a tím pádem dostal. No, protože nebyl kupěchný. A vy jste po gymnáziu jste šla potom ještě nějakou školu? Po gymnáziu jsem šla na přírodovědeckou fakultu k profesorovi Prákovi a pak otevřeli novinářskou fakultu, kde přednášel profesor Král a profesor Tardy. A přišli komunisti, vysokou školu politickou zavřeli a profesor Král a Tardy emigrovali. Takže nám udělali někde, co tady mám. No, tady mám. Vlastně naši byli mladí a brali se po válce. A hlavně toužili po životě a já jsem se jim narodila. Jako je milovný. Tak flámovali, ale o mě se báli, tak mě táhali s sebou. A přicházeli jsme tak v 1, 2 domů. A mamičce se ráno nechtělo vstávat. Tak tady mám vysvěšení z první šíry. A byla jsem zdravá jak zřípa. A mamička se nechtěla vstávat, tak jsem nechodila do školy. Pro mě nemocně klasifikována. Jak to jít, máte sem jedničky? Ne, tady mám jedničku,
A tady je psaný pro nemocné kasy. Jo, počkejte, to je mýho manžela. Jo, tady je druhý. Já jsem to totiž ukazovala dětem, když si chválili, že mají dvojky. Když by... jsem tam nějakou dvojku. Za dvojku jsem dostala takový nářad, že jsem si nemohla ve škole sednout na zadek. Kdy jste začala s cvičením? Prosím? V kolika letech jste začala s cvičením? No tak já jsem cvičila, já jsem nemohla přichtěla, když jsme šli v Českém Brodě kolem školy a děti tam cvičili na zahradě, tak jsem chtěla cvičit. No a s cvičením, no strašně brzo. No. Tak třeba 10 vám bylo, 10 nebo 20 let? Prosím. Bylo vám třeba 10 nebo 5? No, já jsem byla strašně pohyblivý dítě a když jsem byla v první třídě, tak jsme chodili na Žofín s mamičkou, protože tam měla přítelkyně a já jsem pořád tam chodila kolem Špíglu, to se jmenoval bazén pro dospělí, který neměl dno, jo. To bylo pro dospělí, ale bylo to taky pro deplavce a pro děti. No a kolem toho bazénu jsem líkala, takže byli všichni nervózní, takže jsem byla nejmladší vyučenec žofínský plovárny. Protože abych jako když spadl do toho špíhu, abych plavala. No a to jsme dělali zkoušky potom s tím plavčíkem, ten jel na lodi a já s ním prostě, jak se jmenuje ostrov naproti Žofínu? Žofín, asi nevím, já nejsem moc zběhlej v Praze. No tak ta zkouška byla, že jsem plavala z Žofína na ten druhej ostrov. Tak Střelecký. Prosím? Střelecký ostrov. Střelecký. Mm-hmm. No Střelák, jo. A plavčík vedle mě na lodi a mamička si okoušala nechty do krve. Byla nervózní. No a když se narodila Dášenka, tak všechno bylo kolem ségry. A když jsem zřejmě podvědomí těch syn jako nesla. Vdávala jsem se v roce 1947 s tím, že nebudu mít děcka, protože potom hladovění válečím jsem neměla menstruaci a najednou jsem přišla do jiného stavu, jsem se vdávala 31. ledna. Prostě 1947 a Pavel je rozený v říjnu 48. A vdává jsem se s tím, že nebudu mít děcka. Za 6 za rok, až to se narodila Alexandra, jsem byla v jiném stavu a ta chlapečka vážil dost, ale prostě to jsme byli u... To byla klinika pro nedorušený děti u profesora Švejčara. No ale pan profesor Švejčar byl na nějaký lékařský kongresu ve Švýcarsku a asistenti a asistentky se na všechno vykašlali, takže ten chlapeček umřel. No a pak se narodila Věruška. No. A pak už jednou tady, tam pan Hrabě Grajf, prostě mě o tom nikdo nevěděl, že je Hrabě. Ten prostě jenom mě vezl do Prahy aerovko a říkal, Hanko, tohle jsem dostal k maturitě. A pak už To byl bezvadný a vzácný člověk. Ten měl manželku Jarku, která
byla dcera majitele asi 5 cukrovarů, jo. A nikdo o nich nic nevěděl. A potom, když moje dcera šla do gymnázia, tak tam přišla jako profesorka angličtiny. A tam říkala, je Jarko, tady Kastová, pojďte za dveře. Říká, hele, v Doubici mi říkají Jarko, a tady mi říkají paní profesorko. A pak to teda, pak jste bydleli v Praze, jo? Prosím, to pak, byla Praze. Pak jste bydleli v Praze s manželem? No, my jsme bydleli stále v jednom baráku s mým manželem. Mm-hmm. Ale s rodičem jsem se stěhovala hrozným způsobem. Tak jsem se, naši byli oba Pražáci a otec prostě se narodil, když byla babičce 50 a myslela, že je v přechodu. No, tak prostě všichni říkali, kdo je Haly nebo Růženy, jeho sester. A Rejchovi to kukoli. No, takže on se narodil a rodiče mu umřeli. Takže on chtěl studovat medicínu nebo jít na konzervatoř. Manžel. Na klavír. Otec. Jenže prostě na to neměl, tak řekl, práva se studují s prstenem, ne? A jezdil na, v noci nákladákem, aby vyhazoval cíly. No. Tím si přivydělával a studoval prostě práva. A to bylo po válce už, ale teda. Prosím? To bylo po válce. To bylo, no, po prvních, jako jo. Takže ještě před válkou, teda tatínek takhle studoval vlastně toho právníka. Jo, to je pravda, že když šel z těch Tater, tak říkal, já jsem taky právník a ten druhý právník měl těch 100 korun. Mm. A co jste dělala vy jako zaměstnání? Prosím? Co jste dělala vy jako zaměstnání? No, za okupace, jako bylo, to byly dráhy ohromně šlechetní. Prostě brali maturantky a maturantky, aby nemuseli do Říče. A psali, já jsem tam měla napsáno, že jsem uklízečka a moje spolupracovnice, která už měla rok medicíny, tak ta byla čištička vagónu a myčka vozu. To dělali dráhy pro nás a měli jsme roční kurz, kde jsme se psali Možovkou, jo, a Kelehom. Jo. No první službu, když jsem měla, tak přišel ten, co byl vedoucí těch nás, protože ten ze stanice mě odpověděl. Tak přečetla jste si, co vám odpověděl, a nepřečetla. To přečetám, bylo psáno krávo. Píšeš to levou rukou nebo pravou nohou. No ale představte si, že u té dráhy tímhle způsobem byla zaměstnána i moje kamarádka, která byla za republiky první prostě posluchačku medicíny, jako zavřeli Němce všechno. A taky byla čištička vožů. No. A během války jste taky bydleli v Praze? Válkou jsme bydleli v Praze, no. Jinak, když byl otec okresním tajemníkem, než si otevřel kancelář, tak jsme bydleli napřed v Praze, pak ve Vlašimi, kde jsem se narodila. A přivezl mě na svět doktor Jelínek, jo, otec Harryho Jelínka, co prodal Karušej. A Harry byl našich velký kamarád, no a prostě hrál s mamičkou Kenos a já říkám, Harry, prosím tě, dej mi čůra. On říká, jestli mi tohle řekneš, Haničko, za 17 let. No, Harry pak emigroval do Austrálie a doktor Jelínek byl takový poctivý lékař,
a říkal, Harry, kdyby si byl mekař a měl zaplátkovaný kalahouky, tak mi budeš, to by to bude milejší, než když prostě máš s erbem košile a chodíš jak šlechtic a jsi v podstatě podvojný. A on měl Harry bratra Karla, který byl ohromně poctivý a čekali na autobus, který je vezl do gymnázia a Karlovi jako přejel takhle přes nohu, jo. Takže prostě měl vlastně tady jako protézu, ale mamička říkala, že i tancoval prostě všechno. A Harry pak zmizel do Austrálie. A když jsme bydleli v Třeboni, tak přišel Harry a my jsme se divili, teda naši se divili, že přijel na návštěvu. A on potom najednou říkal, hele Hongo, já se vrátím a teď si odjedu do Rakouska, jako mám něco vyřizovat. A opět říkal, co zase udělal ten Harry z Lumpánu. A pak bylo známeno, že se ztratili nějaký spisy, nějaký knihy, nějaká litera. No a když už to bylo vzory, tak jsme dostali lístek z Austrálie. Tam je asi pořád, že jo? Tam asi umřel. Uh-huh. Protože ono by mu dneska bylo strašně mok. No. Protože on byl ve stejných mých rodičů. Já jsem to slyšel jenom opravdu, vím, že Harry Jelínek prodal Karlštejn, to je prostě legenda. Ale díky, co on udělal, on si k tomu objednal a pronajal celý ansambl Národního divadla. On tam měl herce co, a ty prostě, ne ty velký herce, ty co měli hlavní. A ten plec, jako tam by dělali čišníky a kohle. A tam byl goblen na Karlštejně, přes celou řeď. A on, když ten Američan přijel, tak mu ten goblen věnoval. Ten mu zaplatil Karlštejn a on mu věnoval ten goblen a říkal, aby jako věděl, co má, až přijel zase řepto. No a ten Američan říkal, mám nejdražší goblen na světě. A neudělal ho ani. Nechce se někdo pít? Už jsem alkoholik, kuřák a jogi. No a co byste dělala potom jako zaměstnání? Zaměstnání? No, pak jsem se vzala a měla jsem jedno děcko, druhý děcko, třetí děcko, jako zaměstnání. No, já jsem vlastně byla v zaměstnání, až když už byly děcka velký, a to jsem byla v Ústavu vědecko-technických informací ve Slezské ulici. Teď už není veselský, protože měl dřív 400 zaměstnanců, 420. A teď to prosekali, takže projekám 100 zaměstnanců a jako v Malnešově ulici ta budova. A je to normální činžák. A kdo pracuje přes ducha, to jako inženýr Pošík sedí ve vrátnici. Já taky běl. Ještě mi prosím řekněte, jak jste se sem přestěhovala do Doubice? Ano, tak my jsme jeli do Průmstavu na dovolenou z dětky a přijeli nám kamarádi Mínovi s manželkou jeho spolužák. Říkal, tady je tak krásně, musíte něco tady sehnat. Jenže tady už nic sehnání nebylo, protože to jsme kupovali. Už dělat 50.
No, 52, ne, 50, 54. No, tak nás pěkně ošidili, že soukali pre jenom bouračky. Tohle bylo bez střechy a bez oken. A pro hnělářen koupelna tady pochopitelně nebyla nic takového. No a tady prodávali když, po okupaci za 1000 korun s pozemkem. Tak nám počítali tu bouračku do 1000 a pozemek nám počítali 1500 korun. No a přitom tu nebyla okna, jak říkám, nebyla, tady mám parkety. To jsou prostě parkety z bouračky. Nesměl to syn nechat odvést, ale dělník přišel a říkal, já to mám ty parkety svadla a jsou kamé vzadu. Když už po odznění, že budou bouře. Já byl naproti elektrickým podnikům. Takže tady v Doubici vlastně žijete 50, přes 50 let? No počkejte, no. Kolik je v Jerušce? No přes 50 let, 50 plus minus, no. A když jste se přestěhovala sem do Doubice, tak tady jste něco dělala nebo jenom manžel? Ne, manžel tady taky nedělal, oni tady měli rekreační chalupy. No. No a jak jsem se dostal sen, dcera prostě se vdala do Nového Města pod Smrkem, co jsme jí nechtěli dovolit, protože byla v Anglii a my jsme říkali, prostě říkali, že je Praha malá a teď se vdáváš do Nového Města pod Smrkem. No ale ona prostě, že jo a jo a jo, no pochopitelně tam ne, vydržela. A právě si namluvila, respektive mám si namluvil, jakovýho debila. Všichni to tady ho znají a všichni to uznávají. A Doubic si přes léto, tak já se tam s Marcelem zavřela. No a potom bylo tady sčítání obyvatel, jak se mám říká. A potřebovali jednoho, aby měli větší lokace, tak se na to sčítání přihlás a pak zase přihlás. Co to tam se přihlásil, už ten byt není kvůli. Nejhorší je, že jsem tam měla krásný nábytek a paní domácí se zachovala ještě už, protože prostě je vyhodila. A já jsem říkala, že tam mám nábytek, skříně z nástavu. A prostě koberce, ručně tkanej bulharské koberce, ledničku, která když se ráno stiskl, tak odmrazovala, přišel se z kanceláře, vzal se takovej podnos, takhle vysoký vylil se vodu a ona už mrazila, tak všechno kam zůstalo. A paní Olga Karlová řekla, že to nechala odvést. No. A to vás vlastně jako vybydlila ta domácí, jo? Ne, prostě způsobila to dcera, ale tohle to mě vyhodila náhradu za ten nábytek, jako mě nedala a za koberce bulharské ručně tkanej. Tady moje kamarádka se mnou ho kupovala v Rumburku a vždycky říkala, já si půjdu zašlapat na ten koberec. Minule jste mi říkala, že děláte něco na počítači. Ukážete no, hraju mi? Tak ukažte. Ne, jenom hraju hry. No ukažte, jak hrajete. No, kolakom. Jo, ty karty takhle. Kolakom je dohrané. A co kam děje? Jak vám to jde? Jak vám to jde? No, to mám taky, jak jsou rozhozený. Při kartkách nejde o to, jak to jde, ale jak dostanete, jaký tak zkuste mám něco. Já to neznám. Já mám blbý brýle, mě dneska, já jsem si rozbíral brýle. Je? Mám blbý. No a tam vůbec nevidím, že činíka.
Tak jestli nevidíte, tak to nevadí. Tamhle mám helium. Na hruše. To taky přišla jedna karička, která byla ve výboru. A ta hruška se sem musí pohradit, že už nenese ovoce a že jí zasáhl brz. A já ji miluju a ona má ráno mě. A jsou na ní takový malý hrušíci, takový veliký hrušíci. Jenže ta hruška je nemocná. Ale víte, co je zajímavé? Že ta díra byla takováhle a teď se stahuje. Víte? Teď se stahuje do sebe. To je můj máček. A tahle ta jabloň měla výborný jabka. A teď už taky nemá jabka. Ale proč je přece ženskou taky neodělají, když už nemůže mít děti? Stáhneme, blbneme. Co třeba nějaký umění, zpíváte, třeba vy manžel maloval, že jo? No, to mě pak ukážete, ale třeba... Ale zpívám ráže a mýho otce, sestra, Růžena má, se jmenovala, když se vdala, tak prostě byla operní zpěvačka. V Národním divadle a pak se odstěhovala do Záhřebu. A byla tak slavná zpěvačka, že ji vypřáhali koně z vodu a táhli ji domů. Takže to byla vaše teta? To byla moje teta a vzala si manžela, který musel být starý jako dědeček a byl prezident zemského soudu. A třikrát ročně měl pohovor s panem prezidentem. No, a byl o hodně starší a měli Pipka a Pravka, Pravomila, který prostě emigroval a na Nový Zéland. No, a tam má, jsem pozval vás, pozval vás. Třikrát jsem tam jel. Takže on vás pozval na Nový Zéland, vlastně jeho synové, jako jeho syn. No, strejdy Pepi syn. Bratranec. Bratranec, ano. A co jste tam dělal na Novém Zélandě? No, měla jsem se tam pohádkové. Když teďko dávají, jak se to jmenuje, ten pořad novozélandský. V televizi to dávají teďko znovu, ale tak si ho připomínám. Doprava se smí jenom s mobilem. A je to nádherný. Byla tam nějaká divoká zvěř? Klochani třeba? No, klochani jsou kam, ale hlavně jsou kam. Oni to nenávidějí, takovýhle malý zvířátka, oni ožírají listí ze stromu. Ale jak on tomu právě říkal, oni proto mají takový jméno a já si ho nepamatuju. Není to koala, ten medvíd je koala. A ne, koala to není. Ale jsou přitom rozsomí, no. A tam se musela chodit kouřit prostě do pravesa. Jsem dělal ještě hrozný potíže na letiště. Když objevili dva kartony cigaret, tak mě je zabavili, ale dádinka, manželka, právka, to zařídila, že jí to dali. A já jsem jí to kradla. No, vy jste silný kuřák, vidíte? No jo, ale dcera říká, že nešlukuju. A tady jsme měli nádherný, co dělal manžel, bazén. Tam jsem naučila děti plavat, ale v předškolním věku. Napřed jsem je také držela, říkala, vůbec se nehejbej tady, jdu se k sobě.
ale byl to se hezký nakažený a zkuste za mnou. Když viděli, že to nešlo, tak to zkusili vylbít a tady taky. No a... Takže jenom měli ležet, jo? Jenom ležet. Aha. Jo? A ono vás to udrží, no, ono vás to udrží, tam je kyslík, no, že jo? No a když to prostě přijela máma z toho, že jsme k rybníku, kačka do vody, jo. A dítě tam hloubka okolo, jo, to, obě dvě, jo. Tak Honza s Věrou nahoře prostě brečeli. A tady jsem je naučila, že když se rovně položí, to byl bazén. To je zavěcný, ale má ošpáka. A v noci musí teda pozor, aby se tam nespadla. Já vůbec nikam nechodím. A tadyhle má... Tady je pochválený můj manžel. Je to zarušné. No, to už nemám. A děti to neví, že já jsem. Zarušovám to tady všechno. Oni děti jsou jiní. Tady že jsme k tomu přistavili, my jsme jezdili do Víku, do Německa. Od Ústí, od našeho ústavu vědecko-technických informací. A tam měli takovýhle závěci. A mně se to líbilo, tak to manžel postavil s jedním pánem. No a tady byla výborná voda. A pak nám pomáhali v čekání něco udělat. A prostě vyndali pumpu. A ten zbytek prodali, takže ho nepumpuji. To jsem ani nevěděla, kdy to odvezli, víte? Vůbec nevím, kdy to povědla. A zajímavý je, že se by je potkala a ten jeden říkal, že byl dobřenej. A představte si ten, co byl nejživější a nejochotnější. Že dělá kovošelku, co odevzdávají kofě, vedoucí sběrny. To je zaměstnání pro zloděje, co? No a tadyhle mám ložníky. A říkala jste, že ráda zpíváte. Co máte ráda? A zpívám všecko, co mi na mysl přijde. Jaký jste třeba měla ráda divadlo? No, ale i na Suchým jsem teda běla, ale jinak jsem ráda chodila do Vinohradského divadla, jelikož my jsme byli to v té Veselský na protějším vlastně takhle rohu a my jsme to měli se Šlevou. Protože my jsme měli stejného lékaře závodního s Vinohradským divadlem, a stejnou kantýnu, stejný, jak dávají v obědy. Já nevím, jestli to není kantýna, to je jídelna. Takže činohru, chodila jste do činohry na Vinohradský, do činohry. A když jste měla tu tetu operní pěvkyni, tak měla jste ráda i operu? No, operu jsem měla. Ale teď už asi nejezdíte, nebo jezdíte, jezdíte ještě někam do divadla třeba s někým? A chtěla byste? Ale ani ne. Už nerada cestujete? Prosím? Nerada cestujete, nebo? Já jsem cestovala v tom ústavu vědecko-technických informací, co jsem byla zaměstnána. Jsme prostě cestovali každý rok, někam se jelo. Jeli jsme autobusem a prostě byli jsme Švédsko, Dánsko, Belgie, Skotsko, Anglie, Irsko, jenom ne Portugalsko a Španělsko, a jinak Itálie, Jugoslávie jsme, to bylo na příslip Jugoslávie, tak tam se smělo jenom jednou nebo dvakrát. Jsme jezdili ale autobusem a mělo svůj půvab, protože doktor Horák prostě k tomu měl přednášky,
do každého kostela jsme vlezli, na každý hrad jsme vlezli, jo. A vy jste prej taky jezdila windsurfing? Prosím? Vy jste na Novém Zelandě taky prej jezdila windsurfing? No, mi to nešlo. Já jsem se, já neudržela jsem stabilitu. Kolik vám bylo? No, na 60. mě tam pozval a pak jsem tam byla ještě 3krát. On mi to zaplatil. Ono to tenkrát stálo 30 tisíc. Protože to jede přes 30 hodin, letíte. Já tady někde mám dokonce i jídelní šo. To je jídelní šo, to je něco ohromné. A květušky, jaký byly krásný. Když jsme jeli přes Indonésii, ale tam říkali, že je nějaká nemoc a museli jsme chodit se šátkem a pak už jsme prostě... No bez moc, ne. A ty letušky, když jsme jeli přes tím doleškem, který kde prostě řekli, že je sál samu, který jsme nosit náhubky a byl jako politický. Jsme měli letušky nádherný, štíhlý, takových krásných šapek. A takový ohromný jídla a ohromný menu. No a pak jsme jezdili už normálně přes Austrálii a to už taky byli normální civilní. Mamečka, už to nebyla taková krása. A já jsem to tady nikdy měla. Božu, hel. Když jsem dostala krásný kalendář. Tohle jako malová vůbec, malová všechny obrázky, co soukali. Jako jsem tři petrolejky a známí říkali, kdyby je takhle namaloval, takže ho zabíjám. Tady jako měl k večeři ve Stuttgartě. A tam jako maloval podle holandského obrázku. Tady jako dělal naše profily. Zráku. A to pro mě bylo nejhorší. Ten kryt byl docipaný. A když přiletěj, tak vrapci a všechno. A síkolky i hned podlačili. A tak si říkají, že vrabec neopustí Československo, že je to český pták. A není to pravda, na Novém Zélandu je takových vrabců. Oposum se jmenuje jako zvíře, co tam běhá. A ještě vyjdete si někam na procházku třeba, nebo jste pořád doma? Ale chodím. Ale daleko. Přesadku kocoltou. A představte si, že ona dělala profesorku, i když měla syna a byla bezmanžena, protože když přišla okupace, tak její manžel Kocourek byl redaktorem do rozhlase, do televize ještě nebyl. A říkala, co se to sem dvalí, samej plech, rezalej plech. Prechrezavej. Promiňte, to je německá armáda. Ona prostě jeli po vinohradské třídě, jo. Oni se vyzbrojili Němci u nás.
že my měli dokonale vyzbrojenou armádu. A oni měli plechádu, jako úplně rachodilo, když ti tanky jeli. Bylo to zrezovělý, no. A tohle co prostě hlásil do rozhlasu profesor Kocourek, redaktor Kocourek, a musel emigrovat, protože by ho zabili. A paní profesorka, to už byla profesorka, nebyla, ona byla, nebyla zaměstnaná, starala se o syna. Tak prostě její manžel emigroval, protože by ho zabili za to velkou. A ona nebyla zaměstnaná, starala se o domácnost a o syna. No a když on emigroval, tak neměla z čeho žít, tak protože on měla francouzský a nádherně cvičila, tak byla na našem gymnáziu profesorka francouzštiny a tělocvíku. To máte jako s paní Hrabinkou, že jo? Jarko, má učila angličtinu. Vloubici mi říkají, Jarko, který mi říkají paní profesorko. Tady se pásly jeleni. Vážně. No. My se na ně dívali z okna. No. A teďko to mladí nimelodi z Prahy všechno posílali, jo. A k mně sem chodí srnka, já ji říkám líza. Kamhle suším chleba. V zimě jim dávám chleba. No. A chodí sem akorát Líža a její syneče. No tamhle si prostě suším, nevyhodím kouce chleba. Ale musí být suchý, čertej to by jim popraskali z seba, to by je nadmulo. No chleba není moc zdravý, abyste si myslel. Ona dýma a zvlášť teďko nadýma, co do toho všechno možný strkají a nestrkají. A jak je to, vzduch je bílým nikotínem prosicen, bílý ubrus rudým vínem poli. Mladý muž si tyká s měchýchem a vzdychá, život je pes a já se musím hovorit. No a tak velkýho člověka jako člověk bývá, je muzek strašně malý a vydržený. A francouzsky? Au revoir. Pálí vám to, fakt vám to pálí pořád. No. Ale jo. To byla jak přijáka. Ne, pamatujete si to víc než já. Ale tak vy nemáte ještě čas, na který vzpomínat, to až vám bude přes 90, zatím ještě nemáte na co. Tak to je, myslím, to hezký nakonec teďka, co jste řekla. Těm, kdo není na, tomu, kdo není ještě pořád nad 90, tak ještě vlastně nemá na co vzpomínat. Nemá. Tak já už se s váma rozloučím. Ať už no, nejste unavená z toho. Tak buďte zdravá. Naschledanou. Děkuju.